tomto okamžiku dává na stěhováníte se pokyn starterovi, odstartujte závěrečný osmý dostih dnešního dne cenu derby klubu rovinu čtvrté kategorie handicap na 1600 metrů pro čtyřleté a starší koně. Sázkové kurzy stále preferují Nipura, startovní číslo 2, kurz 3,5:1, druhou sázkovou šancí obhájce loňského stříbra z tohoto dostihu vedle Hero číslo 9, 4,5:1, gól Leandra, který vstupuje v této chvíli do boxů. Koně připraveni. V tomto okamžiku byl závěrečný osmý dostih dnešního programu cena derby klubu rovina čtvrté kategorie. Na trati 1600 metrů startování do svojí tempa, zatím tam jsou zvěšku Redula vedle Hero, podal bariéry Double Game a mezi nimi ještě Connecty. Na dalších pozicích pak následují v středu pole Love the Win, také je tam společně s nimi Nipur a pole uzavírá v tuto chvíli Macaone, před ní ještě Connecty, respektive Petrika. 12 metrů do cíle, teď už méně koně se blíží k lahovickému oblouku, v čele dostihu je to tedy Redul s Pater Kulikou Fedorovičovou, úřadující šampionku amatérských jezdců. Na druhé pozici následuje potom Connecty, na třetí příčce je tam Kazar, ten byl dlouho schován mezi těmi koňmi na zhruba čtvrté a šesté pozici, za Kazarem na čtvrté pozici zvnějšku Leandr, na pátém místě následuje potom Battle Hero, dále na šesté pozici Double Game, na sedmém místě Halenka, na osmé pozici Nipur a v zadní části pole za Nipurem potom jsou Petrika a za ním ještě Macaone. Koně budou točit do cílové roviny, posledních 600 metrů. Čelkovského stála podle bariéry Cvála Redul, na druhé pozici vedle něj Connecty, na třetím místě zvnějšku Battle Hero, čtvrtý podle bariéry Kazar, na páté pozici Leandr, 350 metrů do cíle stále Redul, Connecty a Battle Hero, na první třetí místě Battle Hero, kde stále se má jednou převahu, na té vnější straně zeleno-žlutý dres stále Lenox, posledních 200 metrů Battle Hero v čele, Redul na svátku druhý, na třetí místě Connecty, ale ještě vysvětí kází finišem, ale Petr Hýrou se potoukalo, co peří na straně se vítězem dnešního závěrečního rozkýlu. Petr Hýrou vítězí na konec Petrka finišem druhá, třetí Redul, čtvrtý Nikol a pátý Connecty. Viděli jsme závěrečný osmý dostih dnešního dne cenu derby klubu, zatím oficiálně v tomto dostihu zvítězil klub číslo 9. Jak už jsem před startem říkal, druhý v loňském ročníku této zkoušky, takže si polepšilo o jedno místo. Vítězem zatím oficiálně klub číslo 9, Battle Heroes, je sem Ondřejem Velkem. Tomenu se můžete naučit, to se bude pořád opakovat. Já si pamatuju, že trenérka měla své dobré období předtím, než se začal škodit. Gratu, no. To skončilo právě. Zaplať vám. Dobrý. Pojď taky, Martine. Pojď taky. Bohu úplně super. Akorát, jakmile se mi nalepil kvůli na to, na mě, na jednu stranu, jsem tak normálně, já jsem plný ruce, jako vyracel mi hlavu, tak jsem mu jako, přizad jsem mu, nechal jsem ho, ale jak se ke mně dostal zleva? Ne, zleva, když se do mě dostal kluk, tak najednou jako už mi začal vypouštět a jako začal se tak jako na něj lepit. Tak jsem mu hned jako to, on se hned probudil a dobře. Akorát říkám, pak už jako ty rovince jako, on to není. A na ně to hlavně, bylo Ondřej Valek.
Všechny ceny jsou rozdány a já prosím ještě jednou velký poples pro vítěze závěrečného dozvěru. Lehu Mírovou, Kanéra Maršíková a Jamaská pozdravala. A s pohledem na spokojení vítězný tým a na vítězného Battle Hero se s vámi loučíme, prožijte příjemný týden a budeme se těšit tady zde ve velké skupině na viděnou na velké dubnové fabriku České spořitelny. Nastartuje mimo jiné i kůň roku 2010 Čamodány. Takže nenechte si už tuto příležitost vidět na Čamodově České žáze. Budeme se těšit. Na shledanou. Proč nám co máš? Dávám tam, tohle to dávám. Ondro, gratuluju k vítězství, tak jaký to dneska bylo? Bylo to úplně úžasný, jako kůň byl super připraven a nebyl žádný problém jako s ním, koníček jako byl klidnej, super cválal, dostih úplně suprovej, tak jak jsme se ho představovali s trenérkou, takže super. Byly to pokyny jít hned zepředu, protože jsem slyšel, že po startu si byl hned na druhém místě? Byl to pokyn dobře odskočit a sedět tam někde čtvrtý, tak jsem dobře odskočil a jenom jsem ho podržel. On byl super ovladatelný, takže jsem tam jenom s ním čekal a čekal. Prostě až skočíme lahovickou cestu a to bylo to, co jsme potřebovali, aby tam takhle byl chvíli schovaný. Právě u té lahovické cesty jsi byl asi zhruba na čtvrtém, pátém místě. To bylo schválně kvůli té cestě? Nebo? Nebylo, to se mohl být klidně i vepředějš, ale lepší je tady na téhle dráze jako díl počka, protože je dlouhá rovinka, tak aby to ten kuň celou dobu vydržel. Tak jo, gratuluju a ještě jednou hodně štěstí.